Salve, dnes se podíváme do kostela svatého Ondřeje v Kraši na vzkaz, který nám napsal pan Kauer a Scholz v roce 1946. Tohle je vstup do kostela, tohle je gotický zámek na repasovaných, renovovaných dveřích z 15. století. Toto je horní tribuna panská, toto už je záležitost barokní, někdy konec 17. století, když byla přestavba kostela, úpravy stavební. Tohle je pohled na dveře, které vedou na dolní tribunu panskou. Krásný detail. Jedna z mála věcí, které se nám tam zachovaly. Přeci jenom posledních 60 let byly velmi náročné. A toto už je zeď, kde si návštěvníci psali vzkazy. A toto je zrovna Erich Kauer a Scholz a pravděpodobně Šimana, což byl statkář z Potoka. Tak v roce 1946 v květnu se přišli podívat, navštívit kostel, navštívit své mrtvé, zavzpomínat. Pak možná i po této galerii se šli podívat do interiéru kostela, který vypadal zcela jinak než dnes. Byl ještě vybaven naprosto vším. Toto je severní okno, barokní. No výzdoba, to je 19. století, ty malby, ale to už všechno prostě vzala voda. Je udělán nový strop, nová střecha, takže už tam nezatíká. Ale ještě ty vnitřky se budou dělat. Takže tohle je jediná památka na nejstarší časy. Vlastně tohleto románské okno je jediné ze tří, které se zachovalo. Tady bylo taky jedno okno a do toho byla vsazena vlastně to zábradlí té galerie. Tady dole je improvizovaná skříň vlevo, která vlastně skrývá zazděný románský portál na věž, původní vstup na věž, ještě v té první fázi výstavby, a vstup i na obranné patro, které vedlo kolem celého kostela, kolem střechy. To je ve středověku, v těch raných dobách vlastně kostel sloužil zároveň i jenom takové opevněné místo. V časech nepokojích se tam všichni mohli skovat, protože i kolem kostela byla vysoká hradba s bránou. No a toto už je pohled na jiný zachovalý náhrobek z roku 1598 pana Vavřince Račína z Račína, pána na Vlkošově, donátora kostela, který ležel původně před oltářem, ale v 20. století na začátku se dělala nová podlaha, tak se veškeré náhrobky vytrhaly a postavily se takhle ke zdi. Pan Vavřinec měl to štěstí, že to je jeho znak. Měl štěstí, že byl před oltářem. Další tři jsou už hodně sešlapány, protože leželi v místě, kde byly lavice v lodi. Železné ostruhy. Někdo si s tím dal práci. Před nějakými 150-200 lety ho někdo natřel na černo, aby byl lepší, proto má takovou barvu, jinak je to opuka. Tohle už je pohled do kostela, do lodi, do severního okna, když zapadá slunce, nebo když to je točené koncem června, když zapadá slunce, tak dělá takovéhle krásné úkazy. A ten pan Kauer, o kterém jsem mluvil na začátku, tak tady ležel jeho příbuzný, nebo na té desce je napsán, že v roce 1917 zmizel v Itálii. Takže to bylo vše a těším se zase někdy příště.